Ale Honzo, pošleš mi ty fotky, když tak, já dám tam na to rajče. Teď jsem zrovna chtěla říct, že budou někde přístupní. Budou, když mi to pošle, Honzo. Jo, to je, oni jsou se dozvěděli, že se nedostali, taky s tím říct, jsem mi nechtěla, a pak jsme řekli, že když už, tak půjdeme všichni, ne? Že by to ty děti asi bavilo.